Ahoj, tady Korejmach. Ahoj, tady Jakub. Ahoj, tady Kačka. A já si dneska povídám s Kačkou a s Jakubem na téma tradiční vika ohledně otázek, které jsem vlastně dostala od mých studentů v mojí studovně a které jsme doplnili ještě o další otázky a zajímavosti, o kterých bychom chtěli právě v rámci viky mluvit. A v minulé části rozhovoru jsme skončili právě na tématu role ženského a mužského principu a jak to vlastně ve vice funguje, jak v té tradiční a úplně původní třeba linii, anebo i potom v některých těch různých dalších odvětvích, jestli jsou tam nějaké proměny potom. Já to mám mluvit první. Já vlastně přemýšlím vůbec nad tím, jaké jiné odvětví a jiné linie by tam mohly mít proměny. Možná napadají mě takový ty typický ženský, takový ty Dianečky. No, tam je to asi jiná. Asi. Ale jinak mi přijde, že ku podivu, ač se to může zdát být spíše jako to čarodějnictví a tak obecně, jako spíše pro ženský, tak mi přijde, že to právě naopak je hezky vyvážený, že i ta komunita v té tradiční vice je hezky vyvážená jako muži, ženy v podstatě půl na půl, což podle mě je strašně dobře. My jsme vlastně v předchozím díle na konci tohle téma už tak trochu otevřeli. Já jsem hovořil o tom, že vlastně vikanskou skupinu by měl ideálně vést pár, muž a žena, kteří se vzájemně zrcadlí a vzájemně zkritizují, když někdo začne úplně ujíždět nebo prostě něco nedělat úplně dobře. Je v tom určitý nejen jako bezpečnostní mechanismus směřování té skupiny a jejího celého fungování, ale je tam důležitý i to, že vlastně každý tím, že je to muž a žena, vidí věci jinak. Vlastně i tu spiritualitu vnímá vlastně odlišně. A tím pádem se můžou vyvažovat, můžou se doplňovat a vlastně odrážejí i to, jak je ta celá praxe vlastně postavená. Ona je postavená na vlastně rohatým bohu života a smrti a na velkovinní matce. A to vedení té skupiny veleknězem a velekněžkou reflektuje vlastně tyhle ty vlastně dvě základní božstva, které se ve věce uctívají. A jsou potom tyto božstva jsou potom součástí zároveň rituálu, takže tam pokud začne praxe ve dvojici, tak by to opět měl být pár muže a ženy? Ideálně? Nebo nenutně? Ideálně, jo. Já si myslím, že to je rozhodně lepší. Jako, myslím si, že jsou výjimky, ve kterých to být nemusí, ale obecně jako z běžné praxe to bývá vždycky muž a žena. Nemusí být spolu jako pár, nemusí to být partneři životní, ale většinou to tak taky bývá. A můžou být teda pouze partneři magičtí, ale většinou je to muž a žena. Neznám příklad, nebo neznám nikoho, kde by to bylo jinak, myslím si. Jo. Ani já moc ne. A současně ta velká bohyně matka a rovatý bůh se neodráží jenom v tom, že je to velekněz a velekněžka, ale ta polarita se celou tou cestou táhne v symbolismu a v tom, jak to celé vlastně funguje. Tak například výcvik, do výcviku může vzít žena muže, anebo muž ženu. Ale vlastně nemělo by to být vlastně v rámci stejného pohlaví například. Myslím, četla v jedné knize, myslím, že to bylo u Vivien dokonce, že tam je nějaká výjimka, pokud je to rodina. Ano, ale to je pravda. Pokud je to v rámci rodiny, tak tam je to trochu jinak. Že třeba kdybych měla dceru, tak bych ji iniciovat mohla, nebo třeba... Protože tam to dává smysl zase ještě úplně jinak. No, ale jinak si myslím, že... Takže otec, syna
A To matka nemá. dceru, ano, ale Aha. jinak by to mělo být vždycky mezi mužem a ženou. A to souvisí potom opět teda s určitým způsobem s nějakými mýty a To je ta velkou polarita, bohyní opět. jako matkou a rohatým bohem jako předavatelem nějakého jeho učení? Já si myslím, že to souvisí s tím, že abychom se dostali do hloubky sebe sama, tak se musíme setkat i jakoby se složkama sebe, který nutně jsou symbolicky a svojí přirozeností spíš spojený s tím druhým pohlavím. To znamená, jako kdyby v muži to hlubší duchovno, jako kdyby mělo ženskou kvalitu. To znamená, že když člověk jde sám do sebe, tak se setkává jakoby s něčím ženským v sobě. A proto ten ženský průvodce je úžasný, protože se to potkává symbolicky. A u žen je to zase Opačně. opačně. Takže určitý teda princip zrcadlení a zároveň vhledu, to tam v podstatě funguje teda mezi mužem a ženou. Dá se to tak říct. Nevím, jestli rozumím otázce. Můj vnitřní muž lépe komunikuje s mužem iniciujícím mě. Protože to je vnitřní obsah, který se váže na nějaký symbol. Vlastně je promítán na toho vlastně zasvětitele, čili tam se to krásně potká. Dobře, dobře, asi to nechám takhle jako zabalený, protože už se na mě tak usmíváte, jako že teď už překračujeme trošku nějakou mez tajemnosti a tajúplnosti. A podívám se teda trošičku dál, nebo nějak více obecně, jaké je vlastně vikanské vnímání světa, protože ty si vlastně jako by už začal mluvit o tom rohatém bohu a velké bohyni a existenci v určité polaritě, tak jak potom se to jako odráží do celého světa, do toho, jak je svět vnímán vámi. No, já si třeba myslím, že pro jakoby typicky vikanský vidění světa není zrovna úplně jako důležitý, jak se ty bohové jmenujou. Tam je důležitý, že není jeden. To si myslím, že je strašně podstatný, protože to současně znamená, že může být více pravd a více cest. A jakmile je Bůh víc než jeden, tak to znamená, že jich může být ještě i mnohem víc, že jo? Vlastně. Politeismus. Což je to znamená, že vikanský vidění světa je politeistický. V tom smyslu, že bohů je spousta a žádný není víc pravdivý než jiný. To si myslím, že je jako hezká věc, mně se to strašně líbí. A ten zbytek toho vikanského vidění světa si myslím, že s bohy vůbec nesouvisí a ten souvisí spíš s tím, jak ta celá tradice funguje na osobní zkušenosti a na tom, že ti vlastně nikdo nedává po lžičkách to, co si máš myslet. To znamená, všechno si to člověk musí namyslet, promeditovat, nastudovat úplně sám. A ten, jakoby v úvozovkách učitel, on je to spíš průvodce, už je tam jenom, už jenom jako koriguje, aby člověk nikam moc jako neujížděl, dává cennou zpětnou vazbu. A je to na tom jednotlivci. To znamená, člověk vlastně do velké míry zodpovídá sám za svůj rozvoj. A to znamená, že proto vikantské vidění světa asi typický je, že člověk nedostane nic zadarmo. To je totiž něco, co se ti ve věce dost jako, ať chceš či nechceš, zaraje pod Ano. kůži a už to tam zůstane. A bývá to často frustrující. Mně na tom, mě se na mě to, se to ale i líbí, já se přiznám. Mně se líbí to, že ti nikdo nic nedává po lžičkách. Že opravdu, pokud chceš získat nějakou odpověď, tak musíš nejprve přijít na otázku. A přijít s tou otázkou a zeptat se. A být smířená s tím, že se ti může stát, že ti odpoví, no a co si myslíš ty? Může stát. Se občas může stát, no. Ale mně se to líbí, že vlastně je tam pořád v tom taková ta honba za tou pravdou, za podstatou věcí, že vlastně to není
nějaké krmení. Tady máš knihu, tady si to přečti, takhle to je a na nic víc se neptej. Což mi se líbí Ano, moc. to je pravda. A zároveň, co bych taky řekla, že je pro nás typický, ale to je taky typický pro spoustu jiných pohanských cest, že vlastně vnímáme svět jako živoucí organismus, jako vlastně bytost, nějakou žijící bytost, což Animistický. přináší mnohem větší pocit respektu a úcty. A pro některé lidi to znamená, že začnou více zabývat ekologií a tak podobně, že i tohle to vlastně má přesah do běžného života. Jo, a z toho, co jsme vlastně říkali, vyplývá i to, že ve vikanském pohledu na svět není moc místo pro to cpát někomu nějakou jako vlastní pravdu duchovní. To nemá žádný valný význam. Nemá to valný význam už v politeismu z jeho vlastní definice. A ve vědě je to ještě potržený tím, že nakonec si stejně všechno člověk musí zjistit sám, nebo většinu toho. Napadlo mě k tomu ještě právě jako další pojem ohledně té země a ohledně jejího vnímání jako živé, a to je posvátno. Jak vnímáte posvátno? Je to něco, co jako k vám přichází s obřadem, nebo je to právě, že celá země je posvátná a jenom když kráčíte třeba skrz les, tak můžete mít ten posvátný pocit, řekněme. A nebo je ta praxe tolik propletená s každodenním životem, že v podstatě jako ta spiritualita je tak jako posvátno po kapkách v běžném životě. Já si za sebe myslím, že posvátno je jako je. Posvátný je všechno. A to zda tu danou situaci nebo tu danou věc vnímáme jako posvátnou nebo ne, to má víc dočinění s nastavením naší mysli v tu chvíli, než s tím, jestli ta věc nebo ta situace je posvátná nebo není. Já si myslím, že to posvátno se dá najít kdykoliv, kdekoliv, při, já nevím, přípitku, při procházce v lese, při rituálu, nebo jenom když prostě člověk smočí nohy v řece. A konec konců člověk může najít posvátný v obchoďáku, když dobře hledá. Prostě to posvátno je a jenom ten člověk se musí zrovna v tu chvíli být v tom správném stavu mysli, aby ho viděl. To si myslím já, jak to vidí. No, já myslím, že na světě se děje spousta věcí, na kterých není posvátného laudu vůbec nic. Spíš naopak. A to samozřejmě klade před člověka otázku, co je dobré a co je špatné. Vlastně, co je evoluce a co je výpadek, co je vlastně skáza. Vůbec jsem nechtěl vlastně otvírat tohle téma, ale připadá mi, že posvátno nelze kouskovat, že jestli jiný posvátno je nějak jiný než nějaký jiný posvátno, posvátnější než tamto posvátno. Je to přesně, jak říkala Kačka, hodně o nastavení té hlavy a vnímání člověka. Posvátno lze vnímat v obyčejnosti životní, v šálku čaje vypitýho na balkoně, úsměvu člověka, kterého potkáš v obchoďáku. A nemyslím si, že to je jiný posvátno, než to, kterého se dotkneš v kruhu. Ono má jinou kvalitu prožívání, ale to zatím je vlastně nějaký kouzlo přítomného okamžiku, kdy totálně tam jsi a vnímáš, co se děje. Najednou tě to přišpendlí prostě do přítomnosti posvátno. A špatně se to rozlišuje. Možná to ani není nutný. Určitě, jako já si myslím taky, že to úplně není nutné. Já taky mám podobné vnímání popíjení čaje u okna nad ránem, že může být No. stejně posvátné jako některé součásti rituálu. Rozhodně. A zeptám se vás ještě taky na to trošičku na knížky. A když někdo bude hledat a ještě třeba se nebude cítit, aby vyrazil za ČPSkou nebo aby se s vámi zkontaktoval, bude si chtít spíš nejdřív trošku jako načíst a ideálně mezi těmi všemi, tím obrovským množstvím těch knih, si bude chtít načíst něco opravdu o Vice, aby měl představu,
Tak jaký knihy byste doporučili někomu takovému hledajícímu? Jaký jsou třeba vaše oblíbené? My to doporučujeme i na našich webových stránkách, ta knížka vlastně je jedna, kterou doporučujeme nejvíc. Tady tohle. Jo, já A vytáhnu další. bohužel je teda Já vytáhnu jenom jiný v vydání, ano. angličtině. To je ta Ano, sama, to je jiný vydání, to je ta ano. sama. To je to stejné. Tohle je Tam jsou buď je starší, ale. zelená nebo je červená. Vika od Jane No, no. Crowley. To je vydání, které vyšlo u příležitosti přelomu tisíciletí. To znamená, je přibližně 20 let starý. A jinak ten samý text, ta samá kniha, dneska vlastně je vydávaná v té Té vazbě, v zelené té podobě. obálce, kterou Jo. si ukazoval. Ten. Přesně. No, se to trochu jinak jmenuje, ale je to úplně Ano. ta samá knížka. Každopádně ta autorka je Vivien Crowley a ta edice, kterou my máme, teda to je ta červená, myslím si, že když bys byla tak hodná, potom třeba hodila link k té zelené, dá se určitě sehnat na internetu, bohužel jenom v angličtině. Já si myslím, že tohle je kniha, která nádherným způsobem právě popisuje tradiční Wiccu a pro mě je určitě jediná, která to popisuje nejvěrněji. Jo, já můžu potvrdit, že ta knížka je určitě nejbližší tomu, jakoby co děláme, ale hlavně taky, jak to prožíváme. Ono tu knížku napsala jungianská psycholožka, současně teda Vikanka, a z té psychologie tam je opravdu hodně. A díky tomu člověk pochopí spoustu věcí, které by si jinak nespojil. To znamená, ta knížka není jenom o teorii, ale je vlastně i o prožitku a o procesech, které se dějí v člověku a co může vlastně čekat. Tím je ta knížka výjimečná. A oni jsou. To znamená, dobrá zpráva je, Ano. že existuje kniha, která jde hodně do hloubky. Což se může zdát jako banalita, ale knížek o Wicce jsou stovky a tisíce, ale do hloubky najít knížku, která jde do hloubky, tak to se mi s touto výjimkou prakticky jako nepovedlo moc. Ta špatná zpráva je, že ta knížka je pouze v angličtině. To je samozřejmě nevýhoda. Nicméně není to nikterak složitě napsané. Na druhou stranu obvykle trénink a zasvěcení je taky v angličtině a ta angličtina je nutná, pokud se člověk do toho chce pustit. Takže možná už od toho startovního bodu začít v podstatě Jo. na angličtině, vlastně Jo, se s je to něčím tak. vyučuje. To je daný tím, že ta tradice vznikla v Británii a celá vznikla v anglickém jazyce. To znamená, vlastně ty rituály nejlépe fungují v původním znění, protože ty slova mají různý významy, více vrstev, ty slovní spojení a dají se hledat další významy. Jakmile se to přeloží, Přeloží. tak ta už je nezbytně poznamenaná tím překladatelem a tou jeho pravdou. A to je vždycky nevýhoda. Je to trochu jako v katolicismu latina, v podstatě. Myslím si, že ten vztah bude podobný asi. A navíc, když potom ten člověk by chtěl být součástí té komunity, tak tu angličtinu stejně nutně potřebuje, aby se s těmi lidmi domluvil. To je pravda. Jasně. To No. Tak, mám tady ještě asi tři další otázky. Jsou trošku jako každý pes jiná ves, tak se pustíme do první z nich, a to je, odehrávají se rituály více uvnitř nebo venku? Pro některé lidi, třeba pro mě, to je něco, co je neuvěřitelně podstatné pro to vstoupit do nějaké cesty. Já si myslím, že tohle je skupina od skupiny, koven od kovenu. Určitě to bude mít hodně co dočinění s věkem přítomných v tom kovenu. To je pravda. Já se přiznám, že pro mě je mnohem pohodlnější dělat to uvnitř. V prvé řadě máme děti. Nebo případně třeba někde, že jo, na chalupě, kde člověk má k dispozici ty prostory, které může využít na ukládání těch potřebných pomůcek a tak podobně. A mně se zatím podařilo udělat rituál v lese jenom jednou a bylo to hrozně příjemný a bylo to super, ale zároveň bylo hrozně nepříjemný tam to všechno odnosit a všechno to sebou odnosit. To tak jako logisticky neúplně dobrý. A navíc to představa, že tam jako zrovna bude procházet nějaký myslivec, mi není moc příjemná. Takže jako pro mě přijde jednodušší to dělat vevnitř. Samozřejmě jsou skupiny, které zásadně praktikují jenom venku. To je pravda. A jsou zase skupiny, které praktikují přesně z těch důvodů třeba jenom vevnitř. Nebo někde na zahradě, ve stěně.
Já jsem zažil už vlastně všechny možné modely od kovenové praxe venku v lese na místě, o kterém jsme nevěděli vlastně vůbec nic, což taky vedlo k různým jako docela vtipným zážitkům. A zažil jsem taky konzistentní praxi v uzavřených prostorách. A co se mi líbí hodně, a to jsem zažil vlastně v západní Francii, tak to byla praxe v nádherné zahradě, která měla takovou jako napůl parkovou úpravu a byly tam i různých mýtických bytostí. Tak to je kompromis, který mi připadá absolutně geniální. Jeho velká nevýhoda je pořizovací cena. Tak Dobré. tam nejsme ani omylem. Dokonce známe lidi, kteří mají na zahradě kamenný kruh. Jo, to je pravda. Ale my Tak to nejsme, no. když to takhle někdo má, tak tam se dá vlastně skloubit ta obrovská výhoda, že děláš rituál a nad tebou jsou hvězdy. A současně vlastně tam odpadá ta otrava s tím stěhováním rituálních S těma pomůcek a přejezdama, přejezdy někam, že špatně jo, s přejezdy. že autobusem odtamtud nepojedeš, každý vypije nějaký to víno, jo, někdo musí řídit, je to takové otravné. Zatímco když se dá ujít pár kroků a být venku, tak to je geniální. Takže rituály uvnitř spíš z praktických důvodů a pokud je možná nějaká zahrada, tak i možná právě i teda proto, že tam nemůže nikdo nepovolaný, řekněme, se přimotat k tomu rituálu a pozorovat, tak Přesně. i to může být jako další aspekt. No, rozhodně v tom není žádný pravidlo, že by to mohlo být Není. takhle nebo jinak. To má každý jinak, si myslím. No. A když jsme u toho, že se tam občas může jako při těch rituálech třeba v lese objevit někdo úplně cizí, tak mě to vede k další otázce, a to je otázka rituální nahoty. Zda je součástí všech vikánských No. obřadů, jelikož právě vy jste, myslím si, že jste vůbec neviděli, že jako vás vedu přes ty sledovatele zpovzdálí právě k tomuhle, protože mám dojem, že pro vás je to asi něco naprosto přirozeného. Ale myslím si, že pro spoustu lidí, kteří třeba teprve o věce uvažují, tak to může být něco jako fascinujícího, a nějaký jako velký zlom, když doma si teda něco vyzkouší, třeba meditaci bez oblečení, jenom sami třeba, tak jaká je vlastně rituální nahota součástí úplně všech obřadů, je to úplně přirozená věc a proč vlastně, jaký je její význam? No tak předpokládám, že když budeš slavit, nevím, řekněme imbolk někde venku v lese na sněhu, tak ta rituální nahota asi nebude úplně příjemná, tam asi ne. Ale je pravda, že rituály se dělají z kajklet, tady děláme rituály na zí a vůbec ta rituální nahota vlastně nemá nic společného s takovou tou běžnou představou nahoty, co znamená, nemá to v sobě nic jako sexuálního nebo něco takového. Je to jenom odložení všech těch vrstev a masek a vlastně do toho kruhu vstupujeme tak, jak jsme vstoupili do života. Narodili jsme se nazí, tak do kruhu vstupujeme taky nazí. Vlastně v té naší přirozenosti a jenom ta naše bytost, žádný balast, který se nastřádal, ať už energetický, materiální, jakýkoliv jiný. Takže odložení oděvu je v podstatě nějaká jako součástí očisty před tím rituálem? Je to trochu metafora svého druhu, řekl bych, ale to mě napadlo v kontextu toho, co říkala Kačka. Magický kruh je alegorií vesmíru, symbolem vesmíru, a my, když jsme jako bytosti vstoupili do tohoto vesmíru, tak jsme byli nazí a proto vstupujeme do vesmíru nazí. Současně odkládáme svoji personu, vnější slupku, a jsme tam jenom my, bez příkras. A bez ega a bez takových těch balastů nic. Bez balastu. Součástí očisty to je taky, protože s tím oděvem odložíme svoje každodenní role. A tím se vytvoří vlastně prostor pro to být na různých úrovních nějak, že jo. Najednou ta duše je svobodnější v tom, co si může myslet sama o sobě, když to řeknu trochu neobratně. Je to do určité míry být víc sám sebou, tedy?
Asi jo, ale současně Kačka řekla důležitou věc, praktickou, která souvisí s počasím a taky s tím, že to je věc obecně, čarodějnictví je praktický pohled na věc. Pravidla jsou docela fajn a zvyklosti, dokud jsou praktický. Takže samozřejmě nebeské roucho, jak se mu říká taky poeticky, pravda mnoho nehřeje. Takže když je venku zima, tak pochopitelně praktikujeme oblečení, typicky v roubách a v pláštích. Pláště krásně hřejou. No. Jestli jsem Asi mýlím, jsme tak nic nezapomněli. Není to nic, co by bylo jako vytesáno do kamene, jo? Že to prostě tak musí být. To praktické hledisko je vlastně důležité skoro ve všem. Jo? Praktické hledisko a takový ten jako obyčejný, jako obyčejná logika selská krásně popisuje vikanský fungování Terry Pratchett ve svých knížkách o čarodějkách, Stařenka Ogová, Lábě zlepočasná a podobně. Tenhle ten způsob uvažování je pro Viku naprosto typický. Můžu se ještě zeptat k tomu, k té náhodě, tak u spousty, řekněme, eklektických vikanů, nebo pro mě nepotvrzených tradičních vikanů, tak píše ve svých knížkách o tom, že se teda praktikuje v nahotě, ale zároveň, že se nosí různé šperky, že třeba velekněz a velekněžka mají speciální šperky. Tak funguje tam něco takového jako označení pomocí šperku, anebo jsou šperky, používají se šperky třeba ke zdobení, anebo právě ne, protože je to přesně to samé, jako když máte na sobě nějaký ten oděv a máte nějakou tu roli tím pádem nebo masku. No, já myslím, že v některých rituálech je docela dobrý takovouhle nějakou pomůcku mít. Ze stejných důvodů, z kterých se v různých přírodních kulturách právě masky používají, protože vlastně na sebe bereš nějakou roli, která má nějaký mystický význam a ta maska, nebo ne, i to může být ten doplněk, najednou se stáváš ještě něčím jiným. To znamená, tyhle těch důvodů to může mít svůj smysl. Současně není žádný pravidlo, který by šperky ani zakazovalo a ani přikazovalo. Obecně platí, že když jdeš do kruhu jako s něčím na sobě, tak bys měla vědět, proč to děláš. Nemělo by to být jako čistě jenom asi na ozdobu. Když já vlastně moc šperky nenosím, takže jsem o tom nikdy moc nepřemýšlel. Možná Kačka bude mít nějaký vhled zajímavější. Já teda taky moc nenosím A tak šperky. pardon. Ano, do kruhu se přiznám normálně, jo, ale já si myslím, že když už si tam nějaký šperk budu brát, tak proto musím mít nějaký důvod. Co znamená, pro mě to musí mít nějaký vnitřní symbol, musí to pro mě něco reprezentovat. Ne, nebudu si to tam dát jenom proto, abych byla hezčí. Tak, určitě. Protože a jedna, těm lidem je to úplně jedno, stejně se to na tebe nikdo nekouká. A to je jako zase balast, který další ta maska, kterou si za sebe nasazuješ. Já jsem se setkala, myslím si, u jedné takové jako skupiny, že nosili stejný typ šperku a pak znám zase jinou skupinu, která má stejný typ tetování. Tak jako nemusí být nutně tradičně vikanský a nemusím nutně směřovat teda k tomu, že by se jednalo o nějaký jako token, jakožto jako dar skrze tu tradici, ale setkali jste se třeba s tím, že některé skupiny jako nosí takhle něco, co jako je teda s určitým způsobem spojuje? Jo, jako myslíš něco, třeba nějaký šperk, který by je identifikoval jako součást nějaký skupiny, nějakého kovenu, myslíš? Já si Tak. myslím, že tohle se ale děje napříč jako Ano. všemi pohanskými cestami A a u nás ve taky. Vědce se to určitě hodně tohle Ano, praktikuje. Ano, to je to pravda. jo. Že ten šperk tím pádem slouží jako symbol nějaký identity a nějaký skupinový mysli, ať už kovenu nebo celé třeba. Takže potom vlastně je tam tedy šperk, ale má nějaký význam, který mu rozumí, nebo opět je to nějaký symbol, který mu ale rozumí všechny ty duše, které jsou součástí toho No, rituálu. přesně jak Kuba tak. říkal, když to Má smysl. reprezentuje tu vlastně tu společnou mysl,
tak potom vlastně je to jenom taková připomínka, zase je to něco, co je to symbol pro tvé vnitřní já, který tomu rozumí, tomu symbolu. A lépe se potom napojuje na tu skupinovou mysl například. Jo, právě o skupinový mysli, o kovenový mysli, vím, že taky píše tady Vivian Crowley v téhle knížce. Má tam naprosto jako skvělý diagram toho takových jako street bojáčků, jak si jim říká, těm jenom postavičkám obyčejným. A jsou v tom kruhu spojené hlavami, takže to... Jo, to bylo jako jeden z velkých přínesů téhle knížky pro mě, pro pochopení právě té funkce, té kovenové mysli. Tak to jsem jenom chtěla tomu doplnit, že mě to zrovna k tomu napadlo. To je právě ta knížka nesmírně výjimečná, protože je spousta knížek, které budou popisovat, řekněte to, udělejte to takhle, nazbírejte tohle v tuhle hodinu, tamhle, tohle, tohle. A ano, je to hezká kuchařka, ale když člověk nezná to, co je zatím, a nepochopí to, co je zatím, tak mu ta kuchařka je vlastně k ničemu. Tak, rozhodně. Já taky se shoduji určitě s tím, že spousta knih je právě kuchařek a není tam ten, řekněme, vhled. Ono na druhou stranu je neuvěřitelně těžký ten vhled předat skrze slova. Jako psaný text. To je velmi těžký. Kor, psaný slova ještě. Tak, když tam ještě vůbec ani není jakoby ta tvář třeba vystupující. Ano, přesně. Nebo tak. Tak jo, zeptám se vás ještě na poslední otázku teda. A tu tady mám, nabízí Vika nějaké poučení relevantní pro dnešní dobu? No, my jsme už mluvili o tom, nebo naťukli jsme téma, že ve věce každý si hledá vlastní pravdu. A stojí to docela jako úsilí, protože ona bývá dost často velmi komplexní, ta pravda. A myslím si, že je to přístup, který v dnešní době jako šablon a jednoduchý hesel je docela cenný. A to, co je taky bych řekl na věce cenný, je, že v ní všechno trvá dlouho. My žijeme v čase instantního uspokojení, to je... Já pod tím slovním spojením vnímám to, že všichni chceme dneska všechno hned. A všechno máme hned vlastně. A kouzlo Viki v této době je, že je jedinečná v tom, že tam se nic takového nekoná. Všechno trvá roky. No, tak to jsou asi ty dvě věci, co mě takhle napadají. Což vlastně říká, že to učí člověka trpělivosti. A... Myslím si, že nás to učí i více se potom vážit těch, ať už toho, čeho dosáhneme, nebo obecně jako výsledků, i třeba výsledků naší práce. Nejenom v tom duchovním rozměru, ale jak se říká, kolik do toho dáš, tolik z toho dostaneš. Pokud třeba si najdeš nějaký koníček, který se za 10 minut naučíš na internetu, za 2 hodiny ti dovezou všechny věci k tomu potřebné, tak za 4 hodiny tě ta věc přestane bavit. Jedna z věcí, kterou jsem se naučil díky věce, bylo, že mi život nic nedluží. To znamená, že vlastně všechno opravdu se člověk musí jako snažit se získat sám a není možné se jenom vést bez nějaké snahy. Tak to bych řekl, že je taky jako věc, kterou člověk třeba nerad slyší a těžko se s ní směřuje. Doba tomu taky úplně nepřeje a to vidím jako docela cennou věc. A taky mi přijde, že docela, nebo mě pomáhá, že když mám třeba nějakou otázku, něco, čemu nerozumím, tak dříve bych to udělala tak, že bych googlila, hledala, ptala se, zjišťovala a vlastně tu pravdu hledala venku. A pravděpodobně bych získala spoustu různých pravd různých lidí, která by ale vůbec nemusela ta pravda jejich korespondovat s tím mým vnímáním a s tím mým vlastně vnitřním světem. Zatímco teď jsem se naučila, že když mám nějakou otázku, tak dříve, než
s tím půjdu za někým ven, tak nejdříve hledám odpovědi sama v sobě. Snažím se i skrze meditace tu odpověď najít, nebo aspoň se k tomu trochu přiblížit a vytvořit si aspoň nějaký základ a potom můžu jít a třeba se ptát lidí na jejich názor. Mm-hmm. A už se jich neptám na pravdu, jejich pravdu, ale už se jich ptám na názor. A je to v tuhle chvíli jakoby ta pravda toho, jakým způsobem, řekněme, když to řeknu znosně, tvoje duše chce žít, jaká je vůle tvojí duše a jak se vlastně chceš třeba rozhodnout? To může být i třeba vnímání, to nemusí být jako nic důležitýho, nemusí to být nějaký jako zásadní zlom ve tvém životě, ale může to být třeba nějaká filozofická otázka nebo i třeba duchovní, třeba se na něčem zasekneš a nic nedokážeš přejít dál, tak vždycky je lepší nejdříve hledat tu odpověď v sobě, těmi cestami, které už jsme několikrát vpisovali, a potom jít a třeba se zeptat dalších lidí na jejich názor, protože ta jejich pravda nemusí rezonovat s tou tvojí vlastní. A je mnohem lepší hledat tu pravdu v sobě nebo tvoji vlastní pravdu, než přebírat názory jiných lidí. Jelikož potom, když žiješ podle té svojí pravdy, tak zase zároveň mnohem snažší je nést určitým způsobem zodpovědnost za za svůj život a dál dělat potom další kroky. Takhle to třeba vnímám já. Takhle já třeba, že když zvážím sama se sebou, jako, jak to vnímám, jak to cítím, naslechnu si názory, ale pak to přesto udělám podle sebe, třeba s lehkým ovlivněním z toho vnějšku, tak pak vím, že prostě ten krok v životě jsem udělala tou cestou, kterou já jsem opravdu vnitřně chtěla. Byl to tvůj krok. Tak. Jo. Super. Tak jo, tak vám děkuju moc za pár zajímavých poselství takhle nakonec k meditování a k přemýšlení a budu se těšit příště. Ahoj. Ahoj, děkujem. Díky. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.